ani o bratrovražedném boji, ale v tomto případě to spíše byl otcovražedný boj. Soupeřům by to pro něj měla být procházka růžovou zahradou, ale nechme se překvapit. Rodiče mi vravěvali, pamätaj si jedno. A ja som ich poslúchol a tak mám v hlave biedno. Moja hlava je hlava jako všetko série. Čo mi je ikve, mám to z tého paru chýry. Na čo nám je rozumáte, že sme zlaté deti. A že všetkým dobrým ľuďom ideme v ústrety. Spýtal som sa svojho chodra, koho je to vinná. Že je moja hlava tutá ako jokovinná. Poder na to kamarátu, jak sa to si predá. Keď sa nic si nepodarí spávno na tu sveta. Co to nás tu sveta? A je tomu tak, Jan Klatovský první pod šachovnicovou vlajkou, ale s nevelkým odstupem. Za ním čtvrtý jezdec mají hodně velké. Haník propadne na třetí místo, nakonec bojoval